Lidi, ahoj, zdravím vás, já Nežderm, zdravím vás, lidi, ahoj, čau, zdravím vás, já Nežderm, lidi, máme tady teďkon před sebou možnost vidět hru Boba trošku z jiného pohledu. Hrdina Bob běhá ve hře Van Helsing, zrovna tenhle, tedy ano. A jinak jdeme za Lady Katarínou, No. Tak, Lady Katarína nás už očekává. Takže, jak jsme tady na tom tedy? Jste jste viděli už to special video, které jsem natáčel tedy předtím? Ano, to video to je special trošku, protože mi tam trošku blbnul právě zvuk, fraps, ale už by to mělo být v pořádku, tak jdeme používat prsty, ne, protože on jde používat až od levelu 13, půjde používat tento special prsten. Takže lidi, já jsem Ranger, jsme teďkon ve hře Van Helsing a jdeme dále zase ničit všechno možné. Víte, slepice je ve hře Van Helsing udělaná tak, že nejde zničit. Asi nejde, já to ještě vyzkouším. Říkali si asi, proč proba porání slepice tady, když můžu dělat úplně jiné věci, ano. Slepice prostě nějak porazit nejde, ale easter egg jsem získal ze slepičky jakýsi. Tak kde pak je easter egg? Easter egg. Viděli jste, jak tam vypadl? Takže. Já si jdu podívat, kde ten easter egg je. A tady je. Takže máme easter egg od slepičky. Easter egg. A nevím, zkoušet, co by to mohlo tak dělat. Co? A mrš, jak jde, contains all the minerals, which might require a magic dome, no, takže ono tady to má obsahovat, tedy nějakou magickou příměs, která umožňuje snáze ničit a pronásledovat příšery, tak já jsem ho teďkon aktivoval. A hrdina dostal 10 hitpointů navíc, permanentně. Tady jdeme ještě za nějakou další slepicí. A tady ta slepička to nepřežila, no, tady ta ne. Takže jste bílé získali nějaké vajíčko a z hnědé, to jste viděli, to bylo spíš, že ji zničil. Jdeme se podívat ještě po nějakých slepičkách, jestli tady nějaká bude, vidíme. Poně tady teď sus, to je tady jasné, vrána vlétla, ano. Ano, a tady je slepice, tak jdeme ještě pronásledovat. Uvidíme, co úžasného se nám tu podaří objevit. Slepice nás tam chtěla navést na port. A, tak to byla už druhá slepice, ze které nic nevzešlo. Pes nějak nejde pronásledovat, ten právě hodí slepice, já jsem to tam dělal už. V tom let's play jsem tam říkal, že jsem pes s nimi dělá, takže můžete vidět. A slepice už nikde, není? Slepice už není více. A tady, jasně. A zase nic. Třeba přes to hrdina nesmí nějak přeběhnout, to nebo je to nějak udělané prostě nějak jinak. Ale viděli jste hrdina odměnu získal, viděli jste vajíčko, viděli. Takže v pohodě můžete samozřejmě napsat do komentářů, jak se vám ten easter egg líbí. Easter egg, řekneme si to na rovinu, je samozřejmě vždycky všechno možného, ale aspoň dříve tady vždycky platilo, že to bylo prostě tedy to, že třeba ten easter egg je fakt to, že prostě když ten panďák ze hry jde na nějaké určité místo ve hře, to může být různá hra, může to být třeba i Fallout, může to být System Shock 2. Tak v System Shock 2 je to třeba, že když se tam jdete podívat do jedné odlehlejší části, právě na začátku v těch tréninkových místnostích běháte, tak je to prostě třeba to, že tam ten robot tancuje, nebo je to třeba nějaká speciální věc, je to fakt jako vajíčko, jako easter egg a u toho se vám něco zobrazuje.
je to třeba nějaká událost ve hře, speciální, třeba je legrační, no. Tak tomu se říká easter egg, že ten vývojář se tam prostě dá, ten easter egg je tam pro toho hráče. Takže, jinak lidi, jdeme teď už do hry Van Helsing. A naposledy jsme skončili v min... v dolech, takže jdeme doli čekají, jdeme dolovat. Takže, tady jsem zabíjel právě včera toho obrovského pavouka a důl je tady dál ještě neprozkoumán, takže jdeme tedy, pokračujeme prozkoumávání dolů. A tak zase je tam si modrá travička zázračná v dolech. Pěkné. Krásná modrá travička nějaká, to je vlastně šedivo modrá trava, krásná. A si parají, jako sťaté klasy, parají. Hustičku ničím. Je nějaký opasek. Zapálíme trošku nějaký, ne? Zapálíme. Tak, vrátce zničení. Tak. A tady to vede z dolů někam na sluníčko. Takže jsme kam si prošli. Oje. A hele, kdo nás tady čeká, teď nějaká příšera brutální. No jo, ale říkat tady jo, musíme jít poničit příšeru. Tak jdeme ji zničit. Příšeru. Fajn. Je tam pro mě velice nebezpečné. Dostávat ve hřuzem zaměřovat si samozřejmě nemohu. A jediné, co mohu, je nižší nepřátelé. A samozřejmě, že to dělám velice rád. Pan Helsinky k tomu je jaký dělání. Jak jinak, když to bude dělání, můžete vyhrávat na svých místech, ale to mohu dělat ono. Když to tam, to je prostě Van Helsing, prostě tak kvásný, trošku dobré, normální na straně. Tak, jdeme zase, Super. Tam dále příšera, jakýsi ten Drillworm, ten je tedy velice zajímavý. Tak je tedy naprosto zámečný, dejte to obrovský čerp, smrták, papiány takový, když má tedy něco dělat. Já bych si tam mohl prohlívat a jet prostě vyšvrtá. Tak jako žíža, opravdu žíža, stvárněná prostě tak, aby dokázala jet a šorotovat všechno možné, aby to dokázala projet. Ty skuly, aby rozvrtala. Prostě dostala tam kamarád. Tak dobré. Tak, ještě se jdem poskytat to Drillworma. Já se vlastně dělám.
Nejlepší práce, práce. Achievement Redemption Wormslayer, takže vidíte, nabíhejme achievementy za porážení příšer. Někdy se stane, že zničím příšer, teďka tady nepozbírala věci. Někdy se mi tady stane, že prostě ty věci jakoby pozbírám, no naprosto by jako všechny, ale že ty achievementy, jo, takhle, že ty achievementy, viděli jste, že jsem ty achievementy jako fakt prostě jako dostal za zabití červa a já je dostávám. Achievementy úžasné, dostávám. No dobré, vanosink dostává. Vanosinkovi získávám. A tady budeme ty dělat dále. Něco úžasného. Tady nedělat dále. Ne, nic. Tak půjdeme přes lokace, co? Říkat? Je tady někdy něco ještě nějak proskoumávat? Nebo nejde? Nejde. A... No, tak jdeme pryč se toho kace, jdeme pryč, tak. Jdeme pryč, no. Oracle Marines. Mindy, minds, takže minds. Čeká dále ještě proskoumávání, minds, hrdina je level 12. A level 13 vidíte, chybí mu do toho už jenom pár teček přesný 32 bodů experienceů chybí hrdinovi, vidíte, jak je to už napěchované, aby to jenom prostě dělal ten skoknovší level, krása to. Tak jdeme dále. Ničit, přátelé, vražené přátelé, zase vyjde Varosink. Drill Worm, jenom zlomek toho, co uvidíte tady dále u mě uražen ve hře Van Helsing, viděli jste už easter egg, jasně. Takže jinak dále jdeme prozkoumávat zase důl. Opět se jdeme pohybovat v dolech. Uvidíme, jak tady bude tady dále probíhat nějaký panent. Takže tady jste viděli, jak Van Helsing zapole kůru, ano. Zapole jí, protože jí zapole kouzlem. Ano, máme to ty kouzlo teď, ale jak jsem zapole předtím? Ale on zapole třeba, když jsou tady pouči, když jsou tady ty pouči, tak on jako zapole to. To je trošku, no jasně, to zapole ty pouči, takže když jsou tady ty pouči, tak to tady zapálí, to je krásné, ale ne. Když pouči jim pak tady hoří a dělají ten obrázek, jako, tak si tím dá tady úplně kreslit. Tak jinak, ještě chlápek, tady panák, bude potřeba si něco dělat, nic. Má nějaký obraci, má získávám z nich nějaké úžasné věci, jsem tam tady, tady nic úžasného nebylo. A teď jdeme dolů, jak jsou tady vyznačené doly na mapě, tak jdeme dolů. Jdeme dolů, trošku dolů. Kdo má tady všichni nějaký proskoumává? Je tady po zabíjení, ale konečně něco. Tak který jde ještě obrátit? Ono se jí velký oběráč. Samozřejmě. To je nějaká dobrý obě. Je to drsné. Ne, bok tady, tak bok. Je to v podstavě, že Varelsing Hunter a jmenuje se Bob. Hele, oni tady ten přátelé nějaký nebezpečný. Koukám.
A jasně, teď naběhli ještě nějaký ty extrakté díky. Ale co je to tady? Ghastly Shape? Kde jsem si slyšel nějakou Ghastly Shape? Tak počkat, Ghastly Shape, jo? Hele, já tady můžu používat Ghastly Shape nějaký, a to je čirka. Ale, on se ti může dostávat z těch hromadný přátel. Ghastly Shape. To je nějaký zvláštní pohyb, ale vždyť se mají neotvírá. Já jsem žádný Ghastly Shape neotvírá. Jo, počkat, hele, to je k tomu kouzlu. Aha, takže jo, dobré. Tak jo, to bude možná tady k tomu, že by to bylo. Ne, tady to není. A tady? Ne, tady taky není. Tak jak je to možné, jak je to možné? Kde je nějaký Ghastly Shape? Jak jsem k němu přišel, k nějakému Ghastly Shapeu? A tady. Ale to se nepřidával. Já jsem to nepřidával. Jo, počkej, ale to je ten, jak se, to je ten skill, jak tady byl předtím ten otazníček, že byl nezobrazený, tak on si tady tykon otevřel, že tady je něco nového. A už se to otevřelo, ale ten otazníček byl ještě... No, to bylo tady a u těch aur tady ještě je dále. A tak ten Ghastly Shape, dobré, tak jo, když mi to asi nestálo, no, tak já ho budu používat. A Last End. Budeme se podívat ještě tady na ty triky, ty jsem nějak zvlášť moc neprohlížel, takže se na ně podíváme. Sphere of Timelessness, Freeze Time Around You and Create a Bubble of Personal Time. Where you are free to earn. Takže nějaká bublina, kterou on zakouzlí a ona způsobí tedy, že tu svoji sféru právě používá v ten svůj prospěch, hrdina, Bob, v tomto případě by to bylo, tak samozřejmě super. To bych chtěl. Ale Mystic Sheet, Insistu Defense and also Causa Spatovi Damage Dantor. Aha, Defense. Možná, že ten štít bych potřeboval, no, asi já nevím. Defense. No. Že mu navýší tu defenci o 50... Defenci se zbavuje 51. O 51 bodu navýší defense. Tady tahleta věcička Mystic Shield. A 50% spell poweru ještě k tomu. Aha. A co tady to? Ethereal Embodiment. Co to umí? Tady nějaké to, že tady tohle to udělá, že ten hrdina se tady tímhle s tím dostane, že má nějakou duchu, že jako z něj ducha. To nemí? No jo, na krátkou dobu je z něj duch tedy, takže jakoby zase nějak chráněn, ale takže Occult Huntera, toho si nějak říkat nemusíme, doufám, já se Occult Hunterem jako takovým zabývat nebudu, já tady právě mám hlavně hrdinu založeného přes Mystic Manora. A zkusíme přidat, ne počkat, tak to ne, jasně, je, Ježíši Maria, proboha to potřebuji dát pryč, jak to, no, tak, jo, a ještě tohle, tak, to jsem nechtěl přidávat, to toho chci přidat třeba, ne. To nejde přijat. Já jsem tady omylem nainvestoval ty body. Víte, jak jsem říkal. Že to jsou ty body. Tedy ty combo skillové body. Combo skillové schopnosti jsem aktivoval, to nechci. Já jdu prostě udělat to, že od jakého levelu? Jo, aha, teď to od levelu 14. Teď tyhle ty schopnosti budou od levelu 14. Tady ty ještě, takže nás nečekají dvě kouzla. A teď musím udělat to, že tady najednou mi se... Jo, ale ono to nejde dát. Víc. Víc to nejde dát. Sakra. A jo. A tady jde ještě něco přidávat, ale... Počkej, tady víc se dělat nejde, tak dáme tady. Je, yeah, a zase nejvíc nejde. Zase nejvíc nejde, no tak aspoň, že to, no. Ach jo.
Ale tak dobrý, takže hrdina je tady takto vybaven, že tady ten základní útok, tedy strike jako takový, který tedy té many nějak vysloveně moc nespotřebuje, tak ten má tady osázený totál, prostě víc už předávat nejde u toho strikeu. Ale lightning strike třeba, to je jakýsi útok nabitý nějakou manou a energií. Ano, lightning strike, bouřkový útok tedy, takže samozřejmě ten teprve vylepšuji. Tam ještě chybí nějaké dva body a otevřít čvereček. A tak uvidíme, jak se bude probíhat dále, teď to tady zavřu. A ještě jdem přidat body. Tady body rychle přidám, tak. Teď to nemusím už nějak rozebírat a zdržovat, vy to už znáte, co se koukáte od začátku. V tom patrně máte nějaký ten přehled, tak jinak Lady Katarina, tady není nic dělat. A jdeme se podívat k Lady Katarině, co tady má tady za úžasné věci. A vyzkouším Lady Katarinu třeba nějak vybavit. Ale Lady Katarina používá, pokud vím, právě ty pistole. Takže třeba tyhle tady dám. Tak tím je tedy jaksi v pohodě, teď identifikujeme zbraň, tak co tady bude úžasného. Myslím úžasného nevím, tady u této zbraně, to zase tak úžasná není. Nějaká věc pro traumaturga. Run gloves jsou. No jo. Nějaké pěkné rukavice by tady byly. Tak jinak. Hrdina je level 13. Ano, takže hrdina je level 13 a tím pádem dokáže například tady ty úžasné věci už jakoby používat. Tak to jsem rád, takže jdeme si užívat teďko úžasných věcí právě. Takže jdeme to udělat tady, to dám Lady Katarině, nedám, špatný prsten, Lady Katarina ho nějak nepotřebuje. Ne, tady to dám, tak. A meč, tady ten jde používat od levelu 14. Takže ještě musím navýšit level hrdiny. Nebo Lady Katariny třeba. Lady Katarina si budu muset ještě chvilku počkat. Ale já to udělám tady. Tady to dám pryč. Tady takhle. Zbytečnosti. Prystím. Tak. A to jsem nějak zvlášť moc těch úžasných věcí nepozbíral, zase jak tady tak vidím, hm? Meč by to chtělo, ale teď rukavice, no tak aspoň že ty rukavice, tady půjdu nějak používat, tady z těch rukavic vyndám ty esence z těch právě a uvidíme tady, jestli půjde aspoň to dát pak do něčeho jiného. Asi tady do toho meče, možná, ale jinak tady jeden bod tady zbývá, kam mi to šlo dát, takže ne. No jinak, teď vyrazíme zase. Budeme dále pokračovat. Zase procházení hry Van Helsing klidně. A já se vám musím tady k něčemu přiznat. Tady se týče hraní her. Já asi ty her nějak vás moc nenahrají. To byste se až úplně divili. I mimo to, že tady jako natáčím, tak fakt nějak moc nehraje a prostě když natáčím třeba nějaký průchod skrz hrou, tak se to snažím natáčet všechno. Všechno užitečné, všechno zábavné. Já vím, že jsem celý užitečný zábavný, že vás bavím. Tak to natáčím. Vy co hodnotíte, tak díky. A
A reálně jdem. Tam to končí. A tady jít do této lokace zase nějak pokračovat. Takže půjdeme semhle. Tady jsme už byli, tak tady jdem pokračovat dále. Tak jsem to prošel ty roly. Více úžasných věcí jsem tady nějak nedosáhnul. Můžu tady udělat, tedy asi něco jasně jde. Takže něco bude tady, ne? Ne, tady také ne. Tak ještě se podívat, jestli třeba někde jinde by tady mohlo být něco. Vidíme. Hrdina se měl jít, tak co, tak to ukazovalo nějaké označení, že se tady něco bude dít a nic se tady nějak neděje. Ale. Rusty bombs, třeba by hrdina pozbíral ty rezavé bomby, co, aspoň. Že by pozbíral ty rezavé bomby, ale někde by tady třeba byly. A nebo budou v té lokaci předtím. A co je tady pak ještě? Reach Borgova True Returns. Tak třeba tady někde budou tunely, kudy by šlo jít. Tady bychom šli, co? Ne, je to jiné. To budeme tady těmi tunely třeba někam chodit, co? Ne, nebo jo? Já nevím, jestli budeme tunely někam chodit, nebo dobré. Já se tady snažím někam dostat aspoň. Tady to nevím kam jít. Ale tady by to nešlo asi. Ale jinak třeba teď dále nic nebude. Na mapě žádná cesta není nikde. Takže každopádně, kam tedy jít nebo nejít, se podívat tady, jak byl předtím ten červ, tak jestli by se tady toho někam přesunout, jestli ten červ tady to tady náhodou nějak nerozvrtal, že by se tam mohlo jít. Tady to je. Tady to ne. Tak v pohodě. Tak se už jsme měli. My word. Is this borg over? This is magnificent. Takže jdeme, lidi, pokračujeme dále. Jdeme dále. Do další lokace tady. Takže jdeme v klídku dále. Oh yeah. Tak. Takže další lokace je tady. Tady je tunel, znamená, co jsme se dostali do nějaké zvláštní laboratoře, hele, nebo co to je. Tak fajn, hele, to vypadá teď úplně jak nějaký zlomonet. Zostrocení těch nepřátel tady. Ale my jsme zase moc silný, hele, tak pohodě, dobrý. Naštěstí to není jak na začátku s těmi lesoviky, jak se tam s těma hrdina musel vždycky poradit, to bude nepříjemný. A zatraceně, já tady odpaluji nějaké nádrže. A teď ti hrdina tím nějak postižený. To byl postižený. Dobré, nevětší nádržitelé. Katerina je vybavená do pohody, samozřejmě, a tady ten příšerák, oh je. Yeah. Hej, tady to nějaký silnej, Tak jo, dobrý, takže tady byl patrně nějaký další boss, jasně. Tak teď budeme udělat nic jiného, než tu pobíhat mezi nepřáteli. Můžeme tady odpravit, tam bylo to tady zůstále nějaký nepřátel. Tady teď někdo zničím tady tu zvůdu. Uvidíme, jak se to povede. Tak jsem porazil, fajn. A máme teď klid. Jasně. Takže pohodička. Jak to tady vypadá s těmi úžasnými věcmi.
level 14. Vidíte tady tuhle tu bledě modrou čárku, tu právě nabíhá ten level hrdiny a hrdina postoupí na ten level. Až to bude mít naplně. Tak teď. Hudba stále hraje, jako kdyby šlo v ruchu, co? Tam už nebá ještě nic extrání nejde. Šlo to už vlastně z toho nejhoršího snad se šlo, takže o nic nějak už nejde dále. Dělám pořád ve věcech, Katarina aspoň teď unese těch věcí více. Samozřejmě. A je to ještě semhle. A teď. Hej, to je ty meč? Tak počkat, kdo mi se tam udám, tak pane Sink má teď lepší meč. Aha, takže on je tím jako tak slabý potom, tak to ne, to ne. To ne. Co ne? No tak je to samé. Tak. Je. Čistý dělitář. Uch ne. Uch je dobré. Ona by zajistila spíš do města asi. A kdo jste tady měl tady do zbraň? No počkat, je to... mají neudávat. Když už je to místo tady tak uděláme, jasně, tak uděláme tak, že díka tady já s Vanasingem ještě nepůjdu do města, ale budu dál sbírat. Tak jdeme pryč teď. Jak jsem říkal, že mi to připomíná Dishonored, tady to. To je prostě klasika, asi Dishonored byste řekli většinou o ničem, třeba někdy tady. Připomíná stoky, anebo když je to něco s kožišími hlavami, tak je to fakt Dishonored jak vyšití. A samozřejmě, že ta architektura těch jednotlivých her, to se prostě liší, že jo, tak je to třeba jiné. Ale já jsem je spálil. To reálně nějak nepokračuje, že? No, tak jdeme ještě na zpátek, no. A zase nějaká výbušina. Tak, něco bude tady. Tady by to hrdina měl přijít. Dobré, fíl. Tak, já vidím, že on je někdo tady, za kým se má jít. Že je tam tady. Tady ta modrá postavička vyznačená, nevím co to je. Tady je Borislav Trenver tam stojí, ale tak když už tam tady stojí, tak nějak na něj tak kliknu, počkej, kde, já ho nevidím tady, jasně, nevidím pořádně. Je tady zobrazený na mapě, že tam jako je, ale tady nejde za ním nějaký, nic prostě. Tady musíme teď trošku popromenádovat do těch polek. Ne, tak kola nekola, jdeme skrz. Žádná kola nemám ani já tady nějaké pokračování. Yes. Necháme je vícnat. Tak a jdeme vícít. Tak. Necháme jí být a jdeme je zničit, nebo co? Tak to je nůž, takže tady tenhle ten chlápek tady ty to ukazuje, že tady mě mám obchod, jasně. Takže aspoň nemusím do města a jdeme prodat tenhle ty věci. Chlápek, tady umíte to prodat. Takže... Fajn. Zbraň, to je nějaká zbytečnost, tak pojď.
To máš brutálně strávadama, že kdybych Hrdinovi nasadil, tak mi přijde o 20 bodů na manže. To je docela nepříjemné. Ale, teď je zbraň. Pěkná. Pro koho to je? Hunter, hele, pro Huntera je tady nějaká úplně luxusně vypadající zbraň. Pěkná. Jsem rád, že už to přichází do nějakých těch zkostnějších předmětů. Teď tady to, co ten balancík jako získá. Počkej, tohle jsem si se nechal dávat nějak pryč. Počkej, já jsem nedával pryč, dobře. Tak, už jsem přišel vůbec konečně nějaké pořádné věci. To je dobře. Tak, peníze by hrdina měl na věci, tak co takhle něco koupit? Pro koho je tohle? To je pro lidi Katarínu, že bych něco koupil. Tady je jedna věc, ale to by bylo také pro lidi Katarínu, to by jí slušně chránilo. Jo, to bych tím obchodil. Musím tady říct, že tady ty věci mě nějak zvlášť tady nenadchly, co týče nějak prostě celý ten chlápek má. Budu najít něco lepšího, třeba za podobnou sumu. Takže že lepší věci jsem tady teď můžu vidět, jsem našel v koupelnici. A esence nějaká. Tady Katarina má u sebe něco ještě. Ne? Takže už nic teď nebude dělat. Jdeme, pokračujeme dále. A jak zvlášť moc nevadí. Dobře. Expoze poměrně extrémní. Tady jsme na kousi tohle potvíče spíšeli s papadlem místo hlavy. Některá která místo hlavy vlastně. A tady přišel spíšeno, co se má. Venemo tyto. Tak. No a místo hlavy papadlo vlastně místo. Kurák přišeno. Tak aspoň drobná. Takže se třeba teď tady to
Tak ho dobré. Uvidíme. Jsem se koukáte, teď to kouze. Gastlišej. Tak jsem použil aspoň ten. Co tady používáte? Jde to tady dát pryč, by tady nic nebylo. A tady se chci. Nejde ten chvíli, tady je ten slyšený vachera, tady je ještě jenom. Tady je všechno to, ne? Levelu 14 vidím, že se budou tam ty nové věci, ty nové smysly, tak já vidím, že tady to je trošku nastavím to světlo, nastaví to světlejší. A to nastavím, jak aby to bylo hezky vidět. Tady je něco podobného jako ten Secret World. Tak ten Secret World. Vidíte barevně, no, tak to spíš se zvláštní animaté, ale... Zkusím nastavit ještě to světlo, chci si to si něco udělat, tak to trošku pomalně. Tak uvidíme to. Nějaké věci, jo, že jsem tady získal, no, hezky, super. Tak, co třeba... Prsten přehodíme. Tak, nejde. Od levelu 16, tady je prsten od levelu 16. Klobouk od levelu 16. A nějaká kápě od levelu 14. Tak to je smutné, to je smutné. Úžasný meč od levelu 14, takže hanem jsem levelu 14, získám. Ten gastlišej není zase tak špatný, aspoň se dá tady, jak jsem říkal předtím, že ten je nějak zvláštní, že se dostat z toho dojde nepřátel, že je to v té troře tady tak dělané. Z té hry končí, to je na fedbrání, že pokud to prozvaní, to je můj přátel, tak se z něj nebude dostat, to je také. Samozřejmě je to zlomek, například tady tím gaslišej, který může prostě herně z toho hry nechat dostat. Ale zajisté víte také, že třeba takovýto přerbojka je třeba někdy prostě akčnější hraní všech skillek, které dělaný lépe, jako by například třeba tedy tu schopností Berserker, jak jistě víte, tedy má Berserker, tu schopnost proměna toho vrta, jak tam ten přímá právě tak běhá. Tak se něco na tohle probíhá, prodáží to skvězně a v plítku je to ničí. Vlastně na té hře. A jdeme tady. Tady jdem. Nebo když je tady to bílé kolečko, pomáhli najít. To je širu PC. A to se musí asi nějaký musíka. Uvidíme, uvidíme. Uvidíme.
krysí rukostřelce, který tady tím svým mamičkami tak střílí. Gutelárk nějaký, mušketýr veterán, gutelárk mušketýr, veterán, no jo, ale to, jo, tady jde jít, tady takhle tady tady. Já bych postupu na level, nějaký veterán. Tak od ty patra bych se pak ještě vrátil. Ale tady nějak pokračování, to jo, ale nějak to pokračování není zobrazené, nikdy nic, jako by, že tam bylo něco k plnění. Na tu mapu, dal by si jít jinak. Asi tam půjdem tedy, tak uděláme nejdříve trošku tady obštanáme. Co se týče toho hrdiny, tady postupu na levo, tak můžu to zkoušet, co. Pok se nic nenavítám, tak není to. Takže tady ten nový skill, který má ten hrdina přistupný, který přidal a stálo to všechny tři boje, ale všechny tři boje. No jo, takže už nic tady nebudeme rád dělat. A ty si jdeme ten skill vychutnávat. Co chceš? Takže jaký to bude? Aha, nějaký ledový úder, který okolo sebe pana Singu dělá. Krása. A ten meč teď nasadí, tak krása. Jasně. Vypadá si to vzniční hlavé, zadění. Tady Katarína už sebe má jistě nějaké poklady, takže se úplně podívá, co se to všechno co dělá. Věci, už s tím nějak nic dělat rány, ne? S tímhle věci, tím to budu muset udělat rychlet, ale jdeme se podívat, když si tady nakouknem tady do této další lokace, jestli by tady chtěl něco dělat, ale tam se jde, jo, tam tady takhle to klikou, tak jdeme, kaslíšek, ne? Jdeme kaslíšek, ne? Zvláštní gasmíšek, no. Ale tady je teď plánek nějakého města zvláštního. No tak co? Bude se tady něco dít, nebude? Takže jsme tady v nějakém dalším aktu, to tady můžete vidět, skvělé. A hlavně teď. No, jdeme se trošku poprobrouzat tady po nějakých obchodnících asi, se tady bude něco, budeme zjistit, co by se nám hodilo snad, co něco takového bude. Uvidíme. A oni se všichni panděváci přesunuli sem, jak je tak vidět, no to je dobré. Ale tenhle, jo počkej, to je někdo jiný, on má na třeba akorát tu ikonku. Takže oni se nějak nepřesunovali, no. Jsou tady nějací jiní, tak. Nebo se sem přesunuli někteří. No. Tak, uvidíme, jestli by dělat tady co? Reset Katarína? Ale já tady mohu resetovat Katarínu.
Aha, Vlado, reset, tady jde resetovat něco, a jinak já už tady vidím obchodníka, takže jdeme na ním. Tak. A to je truhla, kterou se ji nám můžu ukládat. Věci. Ale obchodník je až tady. A co tady bude úžasné nabízet, jdeme zjistit. Tak co, tady něco bude, něco tady, nevidím. O, víš moc, těším se na tenhle prsten, že ho tady nebudu moc používat. Tady za ty další věci. Tak nebáš něco extra slavného. To není nic, co tady prodávají. Nic epického prostě, tady nevidím. A meč Hunter, meč pro Huntera třeba. Tak pěkný meč pro Huntera mi byl sice, ale... Prostě už by to chtěl aspoň také nějaké jiné ty části, které mám se zvat na hrdinu, aspoň nějaký pořádný oblek, co by to chtěl. Nějakou kápu třeba, nebo klobouk, aspoň boty už pořádné nějaké třeba. Třeba které vychází z nějaké dráklubské magie, to něco. Něco extra. Tak třeba pro toho dramaturga, věci, nebo pro toho druhého arcade mechanika traumatur, ty jsou tady nejvíc vysazený na módu, protože ty mají prostě ty věci dostupné naprosto úplně úžasně technologicky prostě vychytané a vzhledově vypadají prostě jak nějaké arcade mechanika a ty věci a ten Hunter na tom prostě co může nosit víc slabý, no, to vypadá jak nějaký chlápek spíš, který prostě čistí postranní uličky od nějakých šmejdů, co tam třeba kouří nějaký zakázaný tabák. Možná tak bych to tak spíš hodnotil, jak vypadá. Že prostě vypadá, jako kdyby nebojoval proti žádným magickým skřetům, nějakým těm mechaninním bytostem, ale prostě proti nějakým socká spíš jako nejmalá. A... No, jak jdeme se přesunout teďkon. Find the engineer. Rusty bombs connected. Hunter. Se teď musí někam vydat. Tak, kam půjdem, že s tím. Redworks. Třeba Deadworks, Main Square. Asi to bude ono, lidi. Vydáme se tam nejspíše. A jinak, takže to bude pro teď všechno. Skilly, hele, přibyly ještě nějaké skilly. Tak jo, tak to přidáme, tak. Ej, protože už tady už nemůžu nic přijít. To záložce, nebo že jo, tam. Takhle on použil za všechny body, na jeden bod, na dobrý. Na jeden stupeň použil za bohy kolik bodů. Ale jo, tak. Tak jo, fajn, venček, takže... jsem na tom teďko asi tu triple prostě lépe, ale takhle tak, jdeme teď asi udělat ještě přidání bodů, teďka tady, ne? Nebo jsem, dexterity navýšíme aspoň, tak, krása. A teď... se tady sám lidi, protože už rozloučím, protože já si myslím, že čas už vypršel, já dále natáče nějak nechci. Všechno je to tady teď ošefované, připravené, opečované tedy, asi opečované spíš, no, tak jsem tady opečoval všechno možné ohledně hrdiny jako tady. Takže nějak dále budeme pokračovat zase. V příštím díle tady průchodu skrz
Hry Van Helsing, jaký já Rajan procházím skrz. A myslím, že tady těm průchodům se říká walkthrough, ale já to říkám česky, že to je průchod hrou skrz prostě. Van Helsing je tady budu procházet skrz. A to za hrdiny právě Bob, to je Bob tady tomu hrdina, díky kterému budu procházet skrz. Lady Katarina je právě tady ten duch. A jinak lidi, to je pro teďkonc, tedy teďkon všechno. Viděli jste třeba porážení slepic, ale když jsme ty slepice třeba tam rozkuchávali a získávali z nich ta vajíčka. Lidi, takže jestli vás mohu poprosit, tak samozřejmě tedy když tak ohodnete, se vás mohu poprosit toto video, dejte třeba komentář, like nebo odběr. A pokud budete dávat odběr, tak se s tím stanete mými odběrateli, lidi, tak když tak. Díky moc, tak se mějte, ale čau lidi, čau.